Ahoj kamarádi rybáři. Tak jak vidíte, zase jsem u vody. Vyrazil jsem na přívlač, na asi možná letošní poslední urban fishing tady do Letče nad Sázavou. No ale dneska situace vůbec není ideální. Když se podíváte na to, tak vidíte, že voda je teď po tom tání zvedlá, kalná. Takže vůbec netuším, jestli se nějaká dravá ryba mi tady povede chytit. Spíš očekávám, že to bude buď to s nulou, nebo to bude nějaký jeden, maximálně dva záběry. Mám poměrně hodně času, asi 4 hodinky, takže se na to vrhneme. Jako první budu chytat tady na tuhletu gumovou nástrahu, tam jsem dal 5-gramovou jigovou hlavičku. Má to červený bříško, je to taková napodobenina vokouna. Takže uvidíme, jestli tady se něco povede. Pak zkusím dát ještě nějaký výraznější barvy, střídat s woblerama a tak dále. Mám tady taky ještě ultralightový prut, na kterým nemám lanko. A budu tam chytat s malýma nástrahama, zkusím tamhle o kousek vejš touště. Tak mi držte palce. Přes zimu tady takhle člověk může narazit na labutí kamarády. Teďkon místo té gumičky zkusím tohle toho potápivýho woblera. Ten má takovou stříbrno-modrou barvu. Ta by tady se mohla vyjímat. Je potápivý, takže ho nechám vždycky dopadnout na dno a budu ho nějak táhat a uvidíme. Když je takhle silný proud, tak já si myslím, že ty ryby budou spíš takhle někde při břehách, takže já zkusím proházet tenhle ten úsek. A pak tadyhle prostě se přesunout ještě tady po břehu, jestli by tam něco nebylo. Protože v tom proudu si myslím, že se hned tak nic neudrží. Zkusíme změnit rybolovnou techniku. Vzal jsem si ultralightový prut. Dal jsem tam čeburašku 2-gramovou a takovouhle malinkatou rybičku gumovou. Tak uvidíme, jestli to je nějaký vokoun nebo tloušť.
Já jsem se teď přesunul sem do nadjezí, protože tady jsem v létě viděl spousty tloušťů. Tak zkusím, jestli tady nějaký nebude ještě teď. Já teď budu zkoušet nástrahu, který se říká Lukášovo smetí. Prodávají to kluci z TVRK Fishing. Ještě jsem na to nikdy nechytal, tak uvidíme, jestli se mi podaří tady nějakého tlouště na tohle přesečit. Ledeč je samozřejmě krásné město, zhruba 6 000 obyvatel tady je. A tady taková dominanta je tamhle ten krásný hrad. Jinak jak vidíte na mostě, tak je páteční odpoledne, takže lidi jezdí domů z práce, je trošku provoz. Tady tohleto je vlastně nábřeží, který je tady uměle vytvořený mezi dvouma jezama. Ku podivu, tady v tomhle úseku řeky není moc vody, ale přes léto tady chlapi chytají dost kaprů. Někdy je to tady dokonce obležený, prostě sedějí jeden vedle druhého. No ale dneska jsem tady s přívlačovým prutem a zatím ani náznak. Kamarádi, já se s váma pro dnešek loučím. Vidíte, že ani po 4 hodinách chytání se mi dneska nepodařilo nic ulovit. Ale i tak to prostě někdy vydaření je. Je prostě potřeba chodit, protože dokud je nástraha ve vodě, tak je naděje. No a to, že se to někdy nepodaří, z toho bychom si neměli dělat těžkou hlavu, protože zase zítra na nás čeká další dobrodružství. Já vám přeju, aby se vám vydaření dařilo, aby vám to dávalo to, co sami chcete. No a my se zase brzy uvidíme u dalšího videa.